Ahoj, já vás vítám u nejnovějšího gameplay lomeno review a dneska zase ze světa indie her. Konkrétně se podíváme na hru Mortal Sin, kterou nám tady vlastně vytvořil jeden člověk, jeden programátor Nikola Todorovic. Tenhle ten programátor udělal velice zajímavý zase mashup roguelike hry s akčním vlastně takovým RPGčkem z první osoby a do toho jsou ještě vlastně prvky dungeon crawlerů. Pokud si vlastně pamatujete na takový ty první Elder Scrolls, jak jste procházeli ty dungeony a tak podobně, tak tohle je velice podobný. Jedná se vlastně o Endless Dungeon, takže to znamená, že vlastně je nekonečný dungeon, který se pořád generuje dál a dál, objevují se tam silnější a silnější monstra, vy se musíte prosekávat velice akčním způsobem, získávat lepší a lepší kouzla, lepší a lepší vybavení, učit se nějaký samozřejmě i znalosti ohledně těch monster, abyste byli schopni dojít co nejdále, no a pochopitelně to má ty prvky toho roguelike, takže já jsem na to moc zvědavý. A ještě musím říct, že tuhle tu hru nám samozřejmě poskytla stránka Keymailer pro tuhle tu nezávislou recenzi, takže moc děkuju a teď už pojďme skutečně na to. Tak jo, já se vám přesunu tady takhle doleva a dejte mi vědět samozřejmě, jestli se vám líbí spíš takový ty reviews, kde mám tu kameru, anebo spíš bez ní. Teďka pojďme se podívat, jak se to ovládá. Vidíte, že hra je velice jako specificky graficky vytvořená. A je to asi i kvůli tomu, že vývojář určitě využíval při té tvorbě nějaké asset packy a musel trošku sladit ten vizuální styl, ale mně upřímně to vůbec nevadí. Vypadá to docela zajímavě a jsem docela i rád, že to je něco jiného. A objevili jsme se přímo tady ve hře, měli jsme takovou kousíček nějakého lorečka na začátku, co jsem přeskočil, ale v podstatě tam bylo jen napsaný, že jediná jistota v tomto světě je smrt. A pojďme se na to mrknout, zatím na to nic nevysvětlilo. Máme tady Visual Settings, můžeš si upravit svoje vizuály v nastavení. A streaming, zkuste streamovací vizuální a preset. OK, takže já můžu zmáčknout Escape, můžu jít do Settings, můžu si dát tady nahoře Visual a můžu si tady zvolit Preset, který, když třeba dám streamer, tak se mi to jakoby takhle stmavne. A já upřímně úplně nevím, co je nejlepší na ten gameplay, ale takhle mi to možná přijde trošičku takový víc jakoby slazený. Takže možná to takhle necháme, aby to trošičku tolik jakoby neřvalo do těch očí. On přece jenom i ten autor té hry říkal, že to chce, abyste to streamovali na docela velkou kvalitu. Tak, máme tady nějakou paní. A možná ještě trošičku stáhneme to audio, který se zdá být celá hlasitý. Dobrý den, paní. Vyber si nějaký topik na pravé straně. Tak, paráda, můžeme se představit, můžeme se bavit o různých věcech, tak ahoj. A přicházíš týhletý paní, maskovaný, a ona si tě všimla. A to seš ty, jasně, blábla, to asi budu muset číst dokonce. Moje jméno je Helena a bojím se, že si nepamatuju nic jiného. Vidíš, před nedávnou dobou jsem žila zcela jiný život. I přesto si nemůžu vzpomenout na žádné detaily. Po dlouhé pauze si její rty začínají tak jako nějak smrskávat do nějakého úšklepku nebo něčeho takového. Skvělý. Zdá se, že vstoupila nějakou dobu. A tady nemůžu nic klikat? Vypadá to, že ne. Takže to je jenom taková nějaká informace. Vypadá to, že tady máme i nějaký progression bar u té postavy, možná to, jak nás má ráda, nebo něco podobného. Jo, já si musím u ní odemykat nějaký level, takže to asi později budu moct si tu postavu nějak vylevelovat a více s ní interagovat. Máme tady kovárnu a kovárna zatím nevypadá být pro nás odemknutá. Máme tady nějaký sošky, nějaký piedestaly, kde možná budeme mít nějaký equipment nebo něco podobného. A tak. Tady jsem já, zatím jsem neumřel ani jednou jsem nezvítězil. Mám tady quest for absolution. Musíš dokončit dungeon, jeskyni, les a dojít nějakého finálního zhřešení. Tak, OK. Nevadí, co dokončíš první, ale prostě musíš je dokončit během jednoho runu. Takže nesmíte umřít a během toho musíte dojít asi všechny tyhle ty tři lokace. Takže tohle to je asi dungeon, tam bude asi cave a tamhle bude forest nebo něco podobného. Dobře, tak se asi vydáme rovnou do hry, nemáme tady vůbec žádný taháky, vůbec nám to nic neprozradilo. To je tady. Aha, tady vůbec nic není. Můžu jít do dveří? Nemůžu jít do dveří. Můžu si změnit zbraň Fkem, můžu Včkem si dát nějaký elixíry, Cčkem se můžu vyléčit, a pravě můžu blokovat, levě můžu mlátit, a je to možná directional, nebo to není directional? Není to directional? Není, ale když budu držet, tak můžu dávat power ataky, můžu blokovat, jasně, to už jsme se naučili, můžu kickovat mezerníkem, abych odkopl nepřátele, skvělý, můžu bashovat levým shiftem,
což vlastně vezme štít tomu nepřáteli, což je taky rozhodně důležitý. A můžu taky použít nějakou unikátní abilitku, což zabíjení nepřátel redukuje můj nějaký cooldown. Parádička, takže když to zkusím, tak teď jsem asi nějakým berserk modu nebo něčím podobným. Teďka asi mám nějaký bonus. Bohužel si nejsem úplně jistý, jak si tyhle ty věci má člověk přečíst, kde co vlastně co znamená. Můžu si dát inventář? Nemůžu. Tabem. Aha, tabem si dávám inventář, tady máme tu svoji sílu. Tak, budeš jakoby nepřemožitelný, dostaneš jednakrát combo multiplayer a ten combo multiplayer neskončí do té doby, co je Awaken aktivní. Potom tady máme nějaký equipment, jak vidíte velice jednoduše, meč a k tomu, jaký má damage, a tady vlevo máme nějaký základní statistiky, do ničeho vám nezasahuju takhle, takže to je v pořádku. Životy, attack, defense, speed a luck, takže úplně jako nemoc nějakých statů, ale to nám nevadí. Dungeon, tady je zrovna dungeon, tak jdeme asi do dungeonu. Zdá se, že můžeme jít rovnou dolů, tady ještě nějaký meč a ten vzít nemůžu, no jasně. To je úplně iluze, koukejte na to, jak je to úplně iluzivní. Člověk jde takhle rovně a najednou, joink, a už nejde rovně. Ta grafika je hodně zajímavá, taková, že si s tou myslí člověka úplně hraje. A páčka, můžu dělat něco s páčkou? Ečko, můžu dělat Ečko s páčkou. Máme tady pochodně, s pochodněma nic nemůžeme, se stropem taky ne. Máme tady samozřejmě džbánus. No nazdar. Tak, parádička, zdá se, že můžeme sekat nepřátelům ruce, nohy a všechny možné další tělesné komponenty, což rozhodně chceme. A co jsem tady našel? Ečko, Vengeful Armor. Dostaneme Thorns. Což můžeme využít na to, že když do nás budou mlátit, já ti useknu nohu, pojď ty parchanté jeden. Wow, ten docela vydrží. Vezmeme si tohleto, máme Vengeful Armor a teď se když se podíváme, tak instantně zabije všechny nepřátelé, který se tě snaží zabít, nebo který se tě snaží nadamageovat, ale jenom regulární, takže jenom ty úplně nejobyčejnější monstra, který potkáme. Tady máme dokonce bednu, musím dát pozor. Máme si rovnou boťáky a boťáky dělají to, že máme plus attack a plus defense a nějaký speed. Pecka. To tady je, tady je nějaký Yoda. Magnetický Sword Vitality. Přitahuje nepřátele ke mně s každým tím jakoby útokem, co máme, a skonzumuje tu abilitu na použití. Jo, takhle, já si můžu nějakou tu abilitu teďka díky tomu vlastně vybavit, asi, předpokládám. Ne, nemůžu. Nemůžu. Pulse enemies towards you with whirlwind, consumes durability. Jo, takhle, to není ability, ale durability. To je jako výdrž, takže tím, jak já používám ten meč, tak ten meč prostě postupně se rozbíjí. Takže je tady i durabilita předmětů, což je rozhodně zajímavý. Tohle je hustý, jak vlastně ta mobka, když ji useknete hlavu, tak neví, kam má jít. A já musím asi i trošičku to hrát chytře, musím prohazovat ten equipment pomocí Qčka, protože abych si šetřil ten lepší meč, že jo, tím bešem taky musím trošku logicky to používat. A tady máme axka, brutální axka, dobře. Jo, a vy vždycky necháte na zemi ten předchozí loot, to vypadá dobře, v pořádku, nemám s tím problém, ale potřebuju, jo, já se musím trošku naučit bránit. A už mi ubrali životy, takže tohle je rozhodně zpráva, kterou jsem nechtěl slyšet. Musím se trošičku naučit používat tyhle ty blokovačky a tak podobně. Sword of Protection. To nechci, mám teďka 52 damage na sekeři. Co jsem to udělal? Nevím, co jsem to absolutně udělal, jsem nějaký prokletej možná. A tady je nějaká další věc. Tady máme ještě. Jo, Sword of Protection. V pořádku, to mi nevadí. To mi vůbec nevadí. Ne! Pojď ke mně, sekero. Já se musím vrátit, jo, ono mi to ukazuje na zemi i kudy, dívejte se na to, a tady se mi otevřelo další patro. Paráda, zase tady tahle ta krásná iluze, to se mi opravdu hodně líbí. A tady to už vypadá jako pruser. Máme tady buď to životy nebo manu, jo, to se mi zvýšilo automaticky, paráda, chápu. Pojď sem. No jo, hodná. Tak. Když nemáš hlavu, tak nemůžeš dělat problémy, že jo? Jasně, vrachu. Tak, to bychom měli. Otevřeme si bedničku. Trapping Gauntlets of Brutality. Nepřátelé, kteří jsou hitnutí trapama, explodují
na Impact. Takže to znamená, přátelé, že tady pravděpodobně budou i nějaké jakoby schopnosti, že tady budeme prostě moc používat nějaký trapy, nějaký prostě pasti, jo, a podobné věci, jenom asi potřebujeme k tomu nějakou dobrou kombinaci věcí. A spektrální mace protekce. A když máme ten druhý meč, tak ten druhý meč je na tom jak? 35 damage? Dobře. Vezmeme si tohle. Máme magnetickou hůlku vitality, nebo co to je? Počkej, spektrální mace, nebo palcát, spektrální palcát. A jo, že může jakoby udařit do nepřátel do velké vzdálenosti. Paráda. Jo, to je jako výzva, já už to chápu. Tak, pojď. Pojď. Já si vezmu na tebe lepší palcát. No jistě, pojď ty šmejde. Nemáš hlavu, nevidíš, nejseš problém. Dobrý. Au. To jsem úplně moc nevychytal. Jo takhle, já můžu tím power atakem nabít si silnější útok a pomocí něho vlastně útočit do dálky, což jsem měl celou dobu dělat. A to jsem samozřejmě nedělal, takže jsem přišel o všechny životy. Co je tohle? Jo, to jsou jakoby ty pasti, už to chápu. To jsou ty pasti a to právě spustilo ten souboj, který tam byl. A teďka mám nějakou helmu spěchu, nebo něčeho takového. Takže budu... Jo, počkej. Tohle to je určitě nepřítel. Na tebe si, kamaráde, vezmu tohle. Jak tě můžu sejmout? To takhle nefunguje? To takhle... Co? Já tě tam nechci. Pojď sem. Tak, a máš to za sebou, kamarádku. To se mi nelíbí. Tohle to se mi nelíbí, přátelé. Já vůbec nevím, co se děje, ale mám pocit, že nahoře se nám stakujou nějaký pentagramy a to bude nějaký prokletí, to budou nějaký kursky nebo něco podobného. A ty nic neděláš? To mi neříkej, ty seš nic, dobře. V pořádku, jdeme dál, i když počkejte, malem bychom minuli tuhle tu krásnou rewarding areu. Vengeful armor, jasně, instantně zabije nepřátele. Aha, já jsem to teďka vyměnil, takže já to chápu špatně. To, co je vpravo, tak to dostávám do ruky a to, co je vlevo, to mám na sobě. Kdo by to řekl? Já myslím, že to bude přesně naopak. Trošičku zrada bych tak trošku řekl. Vyhýluje mě to, nebo ne? Ne, ono mi to jenom zdvihne... Ono mi to zdvihne jakoby počet toho, kolik se můžu vyhýlovat pomocí těch elixirů. Vidíte dole, že já mám takový dvě lahvičky přímo pod kamerou. A to znamená, kolik mám hýlovacích potek. Aha. Tak počkejte kamarádi, ale tohle to nevypadá úplně moc dobře. To nevypadá úplně dobře, co se tady děje? Co to je? Jo, tady si můžu vybrat nějakou tu schopnost. Temporální rift. Okolní nepřátelé jsou spolu o 6%. Jo, periování, jakože když vyblokuju útok pomocí zbraně, tak dostanu speed boost, takže rychlost a nějakou nesmrtelnost na 1,25 vteřiny, to je hodně dobrý. A resilience, defense má 110% multiplier, já vezmu tohle. Teď se neumím periovat vůbec, ale mně to možná právě pomůže. A teďka, když se podívám, tak to je pasivní schopnost, aha, takže to je skvělý. Dobrý, už se trošičku víc chytám. Tak pojď, šmejde. Dává to dobrý demičky. Nice, hodně dobrý. Nevím, jestli bych to měl plítvat takhle. Na tyhle ty základní šmejdy, protože tam určitě bude někdo silnější, ale... No, já jsem si říkal, že ty budeš nějaká bestie. Pojď sem, ty šmejde. Dobrý, pořádku. Enchanted Sword of Protection. Waveblade. Power Strikes trigger a magic blade spell. Takže počkej, já si vezmu tohle. A teďka když udělám power útok. Jo, tak to pošle vlnu, jak v Elden Ringu, taková ta super katana, která jsem zopil, jak se jmenuje, protože jsem to dlouho nehrál. Ale víte určitě, co myslím. Ajajajajajajaj, počkej. Další triggerska, to určitě nechcu. To určitě nechceme. Ono mě tady bajtěj, dívejte jak mě bajtěj, normálně mě bajtěj do nějaký pasti. Já tam nejdu. Vodu? Já nevím. Co to bylo? Proč to znělo jak malý dítě? Vždycky, když to zní jako malý dítě, tak je to problém. Pojď, já si tě nabiju. Mňau. Naschledanou. Pohodička. Nemá šanci. Doufám, že to není zároveň hororovka, což autor teda nikde nepíše. A jestli jo, tak já na tohle...
Kámo, říkám ti, že tady je malý dítě. Někde tady je 100% malý dítě. Wizard Oil. Obnoví durabilitu buď to equipmentu, nebo jakoby toho. Jo, počkej, já jsem to teďka koupil. Já jsem to teďka koupil, actually. Za svoje goldy. A já ani nevím proč, já jsem na to chtěl jen klik, já myslím, že to dostanu. A ono to je na koupení. Takže tím si můžeme obnovit equipment, jo, jenom abyste věděli. A ono se to asi obnoví na ten aktuálně držený meč, že jo. Já jsem vůl. Já jsem takový vůl. Nevadí. Nevadí, přátelé, je to první dungeon, to se stává i těm nejlepším. Jak se říká, Helm of Haste, plus 4 speed. Upřímně, spíš si nechám luck, protože... Jo, i když já zase nevím, co mám na sobě. Jo. Takže obráceně, přesně obráceně. Je to blbě udělaný v tomhletom, že člověk porovnává to, co má jakoby invertovaně. A kudy teď? Jo, já mám na to stoupnout, aha. Mám na to stoupnout a teďka se mám vydat zpátky, dobře. Vydávám se zpět, přátelé. Dámy a přátelé. A čeká mě asi souboj, že? Ne. Ještě ne. Čeká mě... Regulárně, doufám, že to slyšíte. Čeká mě nějaký malý dítě. Half Moon Unlocked. Tohleto kombo unleashuje Fast Power Strike, takže kick, bash, attack. Dobře. Takže kick, tak. OK, tak to je hodně dobrý. Takže můžu jakoby rychle načaržovat ten power útok. Bez toho, než bych musel nic udělat. A tady mám nějaký Unholy Raged. Nepřátelé, který jim usekneš ruce nebo nohy, tak se můžou zberzerkovat. Berzerky k nepřátelé nemůžou být zastunovaný a ignorujou delimbovací efekty. Takže můžou normálně dál prostě bouchat a všechno. Ale dostaneš plus 3 item level 4 drops a plus 17 bash a fist damage. Jakože plus 3 item level na dropy je hodně jako super. Já to aktivuju. Regulárně jdu do toho. Bude to těžký jako blázen. Hnedka v prvním dungeonu nejspíš umřu, ale nevadí. Tak, teďka je to pravá chvíle. Nice. Tak, pojď, hop, hop, hop. Hop, hop, hop. Vlna, vlna, bráško. Ne, už mě trefujou, není to dobrý. Dobrý, posílám vlnu. Posílám vlnu, pojď, další vlna. Tak, krása. Možná by si mohl vyhýlovat už trošku. Jsi nějaký moc najetej, chlapče. Tak, padej, zpátky do pekel, dám si C-čko. Hýlnul jsem se profesionálně, myslím, že teď jsem se to zasloužil, protože to bylo velice solidní. A teď se, ukaž se, můj laku. Jo, to se taky otvírá za goldy, aha. Boots of Protection, anebo Boots of Vitality, Speed 17 a 20 životů, OK, beru. Jo, já to můžu i prodat? Aha, takže já nemusím všechno brát, já to můžu prodávat. Já jsem strašný jantar. To jsem už dávno mohl mít třeba nějaký goldiáky navíc. No já vím, já bych se jenom tak podíval trošičku na čumendu, OK, tohle to prodáme. Tohle to, ježiš, já už ale nemám čas politko. Já už jsem na to docela špatně, co se týká brnění. No nevadí, no. Nevadí, to zvládnu, čet, to zvládnu. Tak pojď, nemáš na to, seš noob. Krása. Dobré, on se zabilo moje brnění, ještě že ho mám. Dobré, našli jsme Scepter of Power, což má 88 damage, což je jako vohodně víc. A navíc k tomu mám štít, se kterým se můžu blokovat. Takže to rozhodně beru. Kde pak seš? OK, to byl ten můj další enchant, že když skočí do pasti, tak explodují a jsou mrtví. Tak, jak se ti líbilo? Bez ruky to není úplně paráda, veď? Pojď sem, pojď Igorku. No jistě. No počkej, ty jsi měl umřít teďka. Jak to, že se tady spouzíš pravidlům této hry? Umři. Nice. Musím říct, že to je velice dobrý, baví mě to, je to akční a má to v sobě prostě takový ty elementy toho dungeon crawleru, protože asi co jinýho od těchto těch her chcete, jako pokud vás prostě bavili původní prostě Elder Scrolls a tyhle ty věci toho typu, tak si myslím, že vůbec jako není o čem, že tahle ta hra je jako vyloženě pro vás. Samozřejmě je to mnohem akčnější v tomhletom smyslu. Ty můžeš bouchat i do buku, co jsi mi neřekl.
Aspoň, že moje brnění tě zabilo. Tak, používám tohle. Dobrý, další. Já nechci další kletbu. Nechci další kletbu. Pojď sem, mrcho. Bum. Bum do tebe. Ještě. Nedáš si říct? Dobrý, dá si říct. Tak, beru další krejtu. A má to i docela dobrý soundtrack, který asi moc neslyšíte, ale já vám ho potom ještě trošičku vohulím, abyste se mohli podívat v tom gameplay, protože si myslím... Tohle to je pás, že jo? No, zas to malý dítě. Dobrý, to nebylo pást, ale v pořádku. Jo, to možná dělají tyhle ty hovadiny. Já si to musím natrigrovat, pojď. Nic? Ne. Dobrý, tak kudy, kudy, veď mě. Typko má, veď mě. Dál. Dobrý, to by bylo. Pořád. To nebylo úplně v pořádku? Aha, počkej, počkej, počkej. Jsme se přece bavili o tom, že tahle ta hra nemá být hororová. Kamarádko, kamarádko, to není v pořádku. No, pojďte. A, ne, ono mají zavřený dveře. Mají zavřeno v mekáči tady. Aha. Pane bože, tahle ta hra je akčnější, než by měla být. Ne, je to naprosto v pořádku. Akce je úplně na správném levelu. Ale tyhle ty nekromanti jsou na mě moc. I bez hlavy. I zcela bez hlavy jsou moc silní. Mrzáci. Pane bože, teďka vyplítvám dva elixíry, protože jsem naprostej jouda. Naprostej jouda. Kdo to vidí, tak ten brečí. A prodáme tohle. Protože jsem nevěděl, že to vlastně můžu prodávat i zpětně. Což jsem dělal naprostou chybu. A teďka můžu vesele grindovat víc a víc věcí. Kudy? Tudy. Mhm, samozřejmě, že tudy. Počkej. Aj. Teď. Dobré, dobré, dobré. Krásná iluzička. Moc spokojený. Crafting Anvil Unlock. Nyní můžeš craftit mocné zbraně a equipment ve startovním území. Skvělý. Takže tam, jak jsme viděli úplně na začátku hry tu kovárnu, tak teďka ji můžeme využívat na crafting nějakých věcí. Už se mi zároveň za chviličku nabije další poťák, což je skvělý, ale vzhledem k tomu, že jsem už tady v téhle předchozí áre málem umřel, tak nevím, jak to budu zvládat. A další pasivka. Mental Fortitude. Stavky mají 110% durabilitu, což já stavku jakoby nemám, ne? Nebo mám? To je prostě mejska, takže tohle není stavka. A Perry dává speed boost a invulnerabilitu, to už mám, takže bych jakoby měl plus jedna level. Což nevím přesně, co dělá. Že už, jo, ono to má jakoby delší trvání té nesmrtelnosti. A potom tady tohleto, že mám plus 31 max combo multiplayer a že combo má větší duration, ale já bohužel neumím ty komba, takže jdu do tady tohleto periování a budu se snažit se to trošičku víc vnímat. Pojď ty mrcho. Bez hlavy je to těžký, co? Pojď zkus dát tohle. Jo, takhle, musím dát perfect parry, musím dát perfect štít a vidíte, jak mě to boostnulo, nice. Takže musím přesně v tu chvíli hodit štít, jak do mě chce zautočit. Mrcha. Tohle je co? To je tohle. Já furt nevím, co některé věci v té hře jsou. Myslím, že se nám postupně odemknou, ale bude to nějakou dobu trvat. A tyhle ty věci vím, co jsou. Jsou různý pastičky, které nás... Já už nemám na tebe... Tak pojď. Dobrý. No, to je ončo. No jistě. Počkej, na co umírá ten týpek? Jo, on ho seká, on ho střílí dozad, ten nekromant. To jsou blbečci. Oni se normálně zabíjeli mezi sebou. Já myslel, že tam je nějaký červ na zemi nebo něco. Ale oni se prostě sekali mezi sebou. To zkoušíš bez ruky a bez nohy, toho moc nedokážeš. Bez hlavy teda. Bedna? Healing helma síly. Regenerátor, regeneruje tvoje životy pár vteřin po tom, co dostaneš damage. Aplikuje se jenom, když máš půlku životu nebo méně. Ale stejně, tohle to je strašně silný. Armor of Power prodávám. Ne, teď já žádný armor nemám, já jsem Jouda. Já jsem fakt Jouda, normální Joudomil. Tak,
Bez hlavy docela bída, co? No jo, já vím. Co je tady? Kostry? Kostry jsou v pohodě. Past je kamarád, v podstatě. Když do ní nestoupnu sám, což se už stane přímo za chvíli, až mě tady trapne jedna z těch blbostí. Jo, přesně teď. Přesně teď, kamaráde. Já jsem to věděl. Já jsem to tak regulárně jsem to věděl. Ale neříkal jsem to, abyste z toho nebyli zklamaný. Napiju se. Nevím, jestli jsem se, možná jsem se napil úplně zbytečně, protože jsem podle mě dostal nějaký level up nebo něco, ale nevadí. Co ty tady děláš? Ty mě nějaký znervozňuješ. No pojď. V pořádku. Děkuju. Co ty? To je nějaký ten silnější nekromant asi. Vidíte, že na klasický blok to nefunguje. Musíte fakt dát pary, takže perfect blok, když zrovna útočí, abyste dostali z něj a tu možnost toho speedu. Což asi ani moc jako dobře nevyužiju, protože jaksi taksi jsem tady hlupák, si nevzal žádné brnění a podle mě za chvilku umřu na to, že nebudu mít dostatečnou protekci. A plít vám tady elixíry a zbraně a všechno. Ajajajaj, další modifikátor dungeonu. Další, jo, a já nepoužívám vůbec tu svoji aktivní schopnost. Já vůbec nepoužívám ten awaken. Já jsem ho nepoužil ještě ani jednou, pane bože, to je Jantar. Ježíš lidi, ten, kdo na to kouká na to video, ten si říká, Ježíš Maria, tenhle ten člověk, jak může hrát ty hry. A nevadí. Nesmrtelnost bude trvat, počkej, jo, jasně. Když v nějakém levelu jsi moc dlouho, tak se tam objeví nějaký nesmrtelný prostě běhač asi, něco, co mě bude chtít strašně sejmout, ale dostaneš plus 4 item level na dropy a plus 30% goldu a z esencí. No dobře, tak jdem do toho. Stejně je to jakoby na ukázku, tak se aspoň podíváte, jak to vypadá, když umřete, jo? A já myslím, že úplně ideálka. A sakra. A sakra. A je to tady. A počkej, to jsme si ale neřekli, že se spawne hned. To jsme si jako nedomluvili, kamarádko. Dobré, tohle je docela solidní, protože se můžou damageovat i mezi sebou. V pořádku. Dobré. Dobré. Nevadí, kamoško. Nevadí. Teď se musím hodně, hodně snažit. Já nemám zbraň. Potřebuji tohle. Jo, to vypadá jako zbraň. Musím si dát tu R-ko. Tak, jsem nesmrtelný. Ano, beru, díky. Díky za snahu. Pojď. Umři. Dobré, v pořádku. Prvně ty malý zmetky. Nádhera. Jo, ty už nemáš ručičku, to je blbý, co? Pojď sem, mrzáku, co tady po mně flušeš? Bez ruky si ti to bude dělat blbě, co? Dobrý. Teď dostaneš silou ohnivé koule. Zhoř, satane. Nice. Vypadá to, že se mi daří. Tak. To je vončo. To je vončo, chat. Máme tady teda tu skeptru, jenomže tu jsme teďka vyměnili a ta je jako na tom těžce v prkínku. Ale možná ji vezmu místo tohohle, protože přece jenom trošku víc tam bylo ještě tý. A Scepter of Power, Axe of Haste. Axe of Haste beru určitě. Tohle to prodáme teda. Dobrý, parádička. Gauntlet's Protection beru, nesmím být Jantar už, ale chápete, že tenhle ten fight jsem přežil úplně nejlíp. Hunting Cleaver of Vitality, no nepovídej. Nepovídej. Enemies můžou explodovat, když umřou, a tady tohle to je jako obyčejná sekera, ale má větší durabilitu. Jo, já už to chápu. Já si tím Včkem, to není mana, to je durabilita, já si můžu doplňovat durabilitu těch předmětů. Chat, vy jste mi to zase neřekli. Protože natáčím a nemám life, no nevadí, ale chápete, jak to myslím. Tak, vezmu si tohle, což je brutální sekera, která může způsobit to, že když useknete hlavu nepříteli, tak je to okamžitě zabije. Tak to je luxusní věc. A do toho si vlastně můžu ještě klidně opravit tuhletu věc, takže tohle můžu klidně prodat. Nádhera. Pecka, mám tady Sword of Protection, ten prodám. Je tady ještě něco, co by mě mohlo zajímat? Nevypadá to. Nevypadá to. Dobře, jdem dál. Vydal. Nesmí mě tady přece jenom být moc dlouho, protože by se mohl spawnout ten Immortal Pursuer. A tady je odměna. Armor Brutality, no jistě. Boxovací rukavice, přesně tak, kamaráde. Vůbec nevím, co dělá, to si přečteme za chvíli, protože jsme moc dlouho v levelu. A máme tady Shielding Gauntlets. Počkej, co mám teďka? Já mám teďka Boxing Gauntlets a ty dělají to, že moje útoky dávají víc damage.
A unarmed bloky preventou damage, ale to je mi vlastně na nic, protože já nepoužívám útoky bez ruk. Takže vezmu radši mana shield. Jo, že beru jakoby poloviční poškození ze všeho druhu poškození. Wow, tak tohle to je actually lepší, i když to je jenom růžový. Prodám teda tyhle legendárky. Helma Vitality a já mám helmu Power, že jo, jasně. Takže to se mi asi spíš líbí to, že se regeneruju pro teď. Prodávám tohle. Dobré, tady jsou nějaké věcičky. Nějaká truhlička samozřejmě, to jsem neměl prodat, já to chápu chat, já vím, no, jsem prostě Jantar, co k tomu chcete říct. Prodávám. A tady brnění Vitality, 39 životů a 8 speed. Actually si myslím, že to je dobrý, ale chci mít radši luck, ať mám tyhle ty legendární zbraně. Dostali jsme achievement. Dungeon novice. No jistě. Tady jsme dokončili dungeon, dokončili jsme A5, což vůbec nevím, co znamená, asi je to jenom nějaká jedna z prvních úrovní. A tím jsme průvnuli svůj word, to, že jsme solidní chábr a že všechno zvládneme. A máme tady už i nějaký quest for absolution, což... Wow, jak vidíte, tak jsme dokončili tuhle tu první fázi. A5, což nám odemknulo tyhle ty mechaniky. Odemknulo nám to Halberd, což je nová zbraň. Odemknulo nám to Half Moon, což je nový kombo. Odemknulo nám to kovárnu, takže můžeme craftit mocné zbraně a equipment ve začátečnické array, což si ještě ukážeme. A odemklo nám to částečně, to vypadá asi jenom, takže z půlky, možná. You have partially proven your word, complete A5 to fully unlock the Trail of Resolve. Takže pravděpodobně se mi odemče i novej jakoby quest, to vypadá, nebo quest, jakoby novej tato území, vidíte? Trail of Resolve. Já jsem se odemkl polovičně, protože jsem ještě nedokončil asi nějakou další část těch dungeonů, kterou bych teďka mohl opakovat, kdybych tam třeba vlezl nebo něco podobného. Každá z těch blbustek, jak vidíte, je to rozdělený asi podle těch biomů, Dungeon, Cave, Forest a Trail of Resolve. A musíte si taky brát v potaz, že tato hra je ještě ve vývoji. Pokud se nepletu, že tam bude určitě přicházet víc updateů, tak vám odemyká nový a nový věci. A podívejte se, kolik tady toho je. Tady jsou nový prostě kouzla, jsou tady nový nějaký permanentní odměny, takže potom člověk toho má už jako třeba začíná na začátku s něčím jako navíc a tak dále a tak dále. No, jako vypadá to skvělý. Nový levely to tady vypadá, že jsou, nebo možná to jsou jako nějaký třeba jenom přídavky, že ten dungeon je nějaký delší a tak dále. Rozhodně tady toho hromada, takže já tady nic jakoby naklikat nemůžu, to nevadí. Tady nahoře nějaký čas, což je asi čas, za jak dlouho jsem to dokončil, podle mě můj nejlepší čas. A jo, takže tady tohle to všechno vlastně budu muset teprve navštívit. Super. A pojďme se podívat tady do té kavárny. Jo, kavárny, no dokonce jsem se... No jistě. Crafting anvil. Utrať gold esenci, aby si vycraftil mocné itemy. Tak jdeme na to. No jistě, teď si můžu dokonce vybrat. Takže mám tady Healing Helmet of Vitality, což rozhodně by se mi jako líbilo. Potom tady máme Vengeful Armor of Vitality, což mi dává životy, defensku a tornci, což zase zabijete na přátelé, až do mě bouchnou. A nebo tenhle ten Body Slam. Pokud bešnu a punchnu, jo, že to damage těchto útoků je zvýšený a o polovinu mýho poškození. No nic moc, asi vezmu tuhle helmu, co byla na začátku. Asi jo, regulárně. A nejsem s tou úplně spokojen, utratil jsem docela dost peněz, ale na druhou stranu co s penězma, nic jiného tady zatím dělat asi nejde. Tady jsou nějaký hrobečky, jsou tady ještě nějaký další věci, jdeme se tady trošku oblídnout. Forest. Aby si odemknul Forest, musíš dokončit prvně Dungeon B5 a Cave B5. Jo, to normálně se cítím jak u maturity. Dokončit si B1 angličtinu a takhle, víte co, úplně klasika, ale B1 angličtinu si klidně dokončete, to je velice dobrá věc. Můžu s tebou mluvit, chlapku? Teda ženská? Ne. Musím dokončit první level něčeho. Takže to po mně v podstatě chce, abych šel zase dál. A nebo můžu tady jít do Cave, dívejte, já už nemusím do dungeonu, já můžu tady... A jsem v novém dungeonu. Já jsem tady regulérně v cave dungeonu. Takže tady můžu pokračovat. Co tady máme? Máme tady open area. A tohle je nový biom. Nový biom, přátelé. Chlapče, ty bys měl umřít podle toho, co říká ta sekera. A tohle jsou nějaký takový chargeovací, nepřátelé. Ty jsou už trošičku složitější. Zdá se, že nejsou úplně problém, ale... Kamarádku... Tady je problém. Že jo? Tady je můj zásadní problém někde. Tady je golem, kamošku.
No jistě. No počkej, počkej, tohle bys mi neměl dělat. Tohle bys mi neměl dělat, já sou nejsem spokojený. Já nevím, co mám dělat. On mi čobnul všechny věci. On mi všechno čobnul. No počkej, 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 kámo. Já vím, jsi frajer. Dobře, já ti rozumím, já tě respektuju. Nebo ne? Nevím, jsi šmejt. A přesně takhle skončíte. Ani nevíte jak, ale prostě to bude chtít asi nějakou delší vlastně zkušenost u toho. Bude to chtít, abyste se trošku ošahli. Nicméně, tato hra si myslím, že je velice zábavná. Má rozhodně potenciál, pokud vás baví tyhle ty Dungeon Crawlery, je prostě spojený s trošičku akčnějším gameplayem a já jsem to hrál ještě hodně pomalu, protože co jsem koukal na nějaký gameplay ostatních lidí, tak ty to tam valej, speedrunujou a úplně to dávají jinak. Každopádně, dokonce tady i nějaká klása, takže možná se budeme odmykat i nový klásy a tak dále a tak dále. Takže jo, docela zajímavé, víte nějaký staty, a když dám new game, tak začínám prakticky úplně od začátku. Tohle bych vám ještě měl ukázat, dívejte. Se mi odemčila nová klása, která už asi začíná dokonce s nějakýma zbraněma. A těch klás je tady teda brutálně moc, což je super. Takže já teďka začnu s mankem. A schválně si podívám, jak to vypadá. Jasně, tady je ten úvod. Rozumím, parádička, dobrý, hotovo. A teďka, jak jsem na tom? Jo, to nejsou zbraně, to jsou přímo jakoby schopnosti, který má ten mank. Takže můžeš udělat nějaký roundhouse kick, nějaký prostě kop, který má zvýšenou poškození, vzdálenost, kam můžeš kopnout a odráží nepřátele. Tvůj punch dává více poškození a blokování preventuje veškeré poškození, což je hodně super. Ale musíš útočit pomocí jenom asi rukou, bych typoval. A bash a punch dávají 120% damage. Takže to je takový mank, co prostě takhle bude miau, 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 miau. A zůstalo nám i nějaký zlato, ne teda všechno, o něco jsme přišli. Ale to nám nevadí, každopádně to nevadí, pokračujeme dál. Asi musíme prostě nalevlit, musíme si odemčit nejlepší postavy, nejlepší klasy, nejlepší prostě ty permanentní rewardy tam u toho týpečka a tak dále. Každopádně tohle tu hru vám doporučuji, fakt nezávisle, myslím si, že to je fajn pro ty lidi, kteří tohle to baví. Mě z osobního hlediska to baví, jako řekl bych, na takových klidně 9 z 10. Trošku mě štve, že tam není ze začátku víc takových těch jako vysvětlivek, aby vám to trošku víc vysvětlili. Na druhou stranu ta hra je velice jednoduchá, takže možná je úplně zbytečný ubírat nějaký body za tohle. Je to indie hra a indie hry si rozhodně zaslouží pozornost, protože to je naprostý gold. A ta grafika by asi určitě nemusela potěšit 100% všechny. Je to specifický a musí se vám líbit tenhle ten styl. Ale pokud jste trošku odvážní a nelpíte na nějakým realistickým zobrazení a spíš se vám líbí ty retrohry, tak o to víc si myslím, že se vám tato hra může líbit. Pojď, ještě tady, vezmu tady truhlu. Gauntlets Protection, no jistě kamaráde, jistě, vezmu si tady boty, teď už budu úplně profesionál speedrun. Boom, boom. No, to jsi nečekal, co? Já umím už periovat. Šmejt. Tak, vyludíme. Vidíte, jak to úplně nemůžu vypnout, takže skutečně doporučuji. Dobré, co tady máme? Au, tak to jsme si domluvili. Beru, naschle. Předchozí brnění jsem neměl, nevadí, co jsem to zebral? Thorns, zase, no, toho lootu tady asi bude taky postupně času víc. Zatím jsme měli hodně podobné efekty, ale věřím, že i tím, jak postupuje, tak se vám odemykají ty nový sloty, ty nový prostě staty a tak dále. Takže součástí toho budou i asi ty nový staty, které potom můžete třeba nějak dostávat. Bych tak typoval. Tak jo, tady to asi necháme, přátelé. Vy mi napište, jestli byste chtěli vidět, jak tuhle tu hru zahraju nějak víc, jestli byste chtěli vidět pokračování této hry. Mě to baví, takže se tomu nebráním a uvidíme se případně u dalšího videa, který na tomhle kanále vychází prakticky každý den. Čego a mějte se skvěle.